Babičky a děda z Chrastavského domu s pečovatelskou službou na Bílokostelecké ulici rozdávali radost dětem v dětském domově v Krompachu, a to v rámci zámeckého dne. Připravili si pro ně košík plný dobrot a taneční vystoupení. Trénujeme na to celý rok. Skoro, no. Občas jsme někdo marodili, ale bylo to dobrý. Těšili jsme se sem, protože to veřejné vystoupení je vždycky pro nás zážitek a je to něco, čím jako chceme dokázat, že se dovedeme ještě v našem pokročilém věku hýbat. Občané města Chrastavy nás dlouhodobě podporují, pomáhají našim dětem, myslí na ně vždycky o Vánocích a zvou je k sobě do Chrastavy na veškeré akce, které tam městský úřad pořádá. V neposlední řadě bych chtěla poděkovat vám všem, kteří jakýmkoliv způsobem pomáháte našim dětem. Velmi si toho vážíme.